Takže čusák busák, druhý vás Kemen a dneska tu máme hosta vašeho oblíbeného let's playa Venci Vencilo. Jo, Venci Vencola, ne žádný Venci Vencilo. Venco jsem Takže, říkal. takže můžete se podívat na můj kanál, mám tam už několik let's playů. Jasně, like. A budu točit let's playe a zjistím v čem, protože natáčím Camtasia Studio 8 a v to nejde natáčet Call of Duty a nic takového prostě. Takže mě když tak pošlete do komentářů, v čem to mám točit. Ano, lajkujte ho, je to strašný bořík. Jo, určitě. No. Jo, jenom tady to je takový testovací video na to, protože vždycky Manovi to moc nějak nejde, jako ten program Camtasia Studio, tak chceme přijít na to, jak aby mu to šlo. Jo, takže to teďkom vypnem, jestli najdu myš. Já nemůžu najít myš a už vidím trošku stop.